tak pojďte na salon. Vítám vás na otevření třetího chomutovského výtvarného salonu. Lidí vystavuje a máme 44 prací. To znamená, že jeden z nich neudělal tři věci. Jinak všichni využili možnosti udělat tři věci. Takže za to jim děkuju, že máme krásnou výstavu. Takže přijďte se podívat, no, do podzemí, na podzemní výstavu.